Reportáž. A co mi babu poví? Co mi povíš, babulko? Jak se jmenuješ napřed, řekni? Babičce to řekneme, jo? Nebo dědečkovi. Tak řekni, jak se jmenuješ? Babi, no. Tak jak se jmenuješ, řekni? Ty jsi to zapomněl, neříkej. Jak se jmenuješ? Jmenuješ se babu? Pál. A dál? No, páral, správně, a dál? Babu páral? Ne. Ne, tak jak? Tak jak se jmenuješ? Já, tátu. Chceš jít za tátou? Ty se stydíš? Ty se stydíš? Tak počkej, tak si se to takhle. A zkusíme to natočit takhle, třeba tam bude něco vidět. Tak. Blík já. Ruku toto. Aha. Ruku toto. Tam chceš dát ruku a natáčet? Hm. Ale já chci ještě natočit tebe, jak pěkně povídáš. Jo? Řekni, jak hraješ. No, můžeš zůstat u mě. Řekni, jak tady hraješ na počítači. Řekni, co tam hraješ. Didilova. Aha. Jede to du. Mhm. To autíčko, jak jede, že? A co musíš udělat, aby jelo? Klikneš na to? Jede. Mhm. A jak na to klikneš? Ukaž. Ať tady. Další. Tak to ukážeš? Další. Ale jenom pro účely reportáže, jasný? Jak nic. Jo. Šamo jede. Mhm. Jo. A co pak musíš udělat, až to pojede samo? Tik. Mhm. Pojede. Mhm. Toto je tik jede. No, tak udělej klik. No. No a klik. Teď. Dobrý. No a teď co? No, no, na balonku, jo. Klik. Dobrý, stačí. On dvakrát. Ne už. Teď musíš dvakrát, víš. Tak. Tady je to, on si to pamatuje. Při něčem akčnějším by to chtěl dělat reportáž, že? No. Startuje chudáček a ještě. Tak já už to vypnu, podle mě tak zábavně. To tam ne. Páne. Je. Teď to jde? Tak ukaž. Blá. To nejde dát dolů. To je jenom nakreslený. Není. Dobře. Jedu. Tato. Jdu na to. Tak pojď se mnou, pojď, já ti to podržím a ty táhni, kam to patří.